Ahoj lidičky, vítám vás u dnešního dílu. A jmenuji se Kuby. Je tady málo lidí, server pro let's play. A tento díl se bude jmenovat Informačka. Tak jak vidíte, tak jsem si tady už postavil menší baráček. Takový menší malý. Tady jsem využil místa na radavice, na veličníky. Tady mám vodičku. Okolí jsem si už osvětlil, aby tady se nespavnovali zombíci. Ukážu vám můj baráček vevnitř. Tady je jedna menší farma na melouny. A tady je jedna menší farma na hrambory a mrkve. Tady mám patro nahoru, což tady mám pokoj. A tady je do sklepa, což tady budu mít sklad. Ještě mi chybí 4 kůže, abych si udělal obrazy. Ještě není dodělaný vůbec, takže budu dodělávat. A jak jsem řekl, je tohle moje první video, takže budu točit víc videí a můžete se na to těšit. Tak zatím, ahoj.